Uprostřed lázeňských lesů v kopci nad obcí Březovou je ukrytá největší úpravna pitné vody v Karlovarském kraji. Úpravna? To znamená, že se tu voda upravuje? Ano, upravuje se tu voda ze stanovické nádrže, tak, aby splňovala všechny požadavky na pitnou vodu. Vlastníkem úpravny je vodohospodářské sdružení obcí západních Čech. Její provozování zajišťují vodárny a kanalizace Karlovy Vary, vystupující pod značkou Vodakva. A pitná voda, která se tu vyrobí, pak teče do Karlových Varů? Úpravna Březová je hlavním zdrojem oblastního vodovodu Karlovarska, který zásobuje pitnou vodou nejen samotné Karlovy Vary, ale také Chodov, Ostrov, Horní Slavkov, Jáchymov a dalších necelých 30 obcí. Celkem je to zhruba 115 000 obyvatel. Proto je úpravna tak velká, proteče jí asi hodně vody. Denně sem přiteče asi 22 000 kubíků vody z nádrže. Za vteřinu úpravna vyrobí 260 litrů pitné vody. Její kapacita je však taková, že by mohla vyrábět až dvojnásobné množství. Jeden člověk přitom spotřebuje za den v průměru necelých 100 litrů. Takže pitné vody máme v našem regionu dost. Dnes určitě. V minulosti tomu tak ale vždy nebylo. Ještě v druhé polovině 19. století trpěly Karlovy Vary nedostatkem pitné vody. Podzemní zdroje ve městě nebyly a voda se sem musela svádět z okolních lesních pramenů, které však v létě často vysychaly. Proto se město rozhodlo v roce 1882 vystavět v Tuhnicích po anglickém vzoru úpravnu vody. Ta pomocí pískových filtrů upravovala vodu z Ohře, která se dále rozváděla nově vybudovanou vodovodní sítí po městě. Tato voda však byla pouze užitková. Pitnou vodu začala úpravna vyrábět až ve 20. letech 20. století, kdy zde bylo zavedeno chlorování. Vodovodní síť zásobená z Tuhnické vodárny se poté začala rozšiřovat do dalších čtvrtí i okolních obcí. Vyčistit vodu z řeky, aby byla pitná, asi dalo hodně práce. Původní technologie nestačily na zhoršující se kvalitu vody v řece i vzrůstající spotřebu. Proto byla Tuhnická úpravna v 60. letech 20. století postupně přestavěna. I přes intenzivní chemické čištění však byla úprava vody z řeky stále složitější. V 70. letech se proto začala stavět nová nádrž na Lomnickém potoce nedaleko Stanovic a spolu s ní i nová úpravna pitné vody, Březová. Nový vodovodní systém byl uveden do provozu v roce 1984 a Tuhnická vodárna byla odstavena. Voda ze Stanovic měla lepší kvalitu? Bez pochyby. Nový systém se ukázal jako velmi kvalitní a dostatečně kapacitní, proto se na něj postupně začaly připojovat další obce a od roku 2000 dokonce celé regiony zásobené do té doby upravenou vodou z řek. Počet obyvatel zásobených tímto vodovodem se tak téměř zdvojnásobil. To musí být pořádný vodovod. To určitě je. Celková délka oblastního vodovodu Karlovarská je dnes více než 600 kilometrů. Jak se voda dopraví na tak dlouhé vzdálenosti? Část vodovodu k dopravě vody využívá pouze gravitaci, v jiných částech se voda přečerpává. V Karlovarském vodovodním systému je téměř 60 vodojemů a zhruba 20 čerpacích stanic. Voda se v něm rozvádí přívodními řady do jednotlivých měst a obcí, kde se vodovodní síť dále rozděluje na tlaková pásma či okruhy. Celý systém je ovšem daleko složitější, jeho části jsou navzájem propojené, tak, aby se mohlo v případě poruchy zajistit plynulé zásobování. A dá se vůbec v tak složitém vodovodu poznat, že je někde porucha? K tomu slouží vodárenský dispečing. Všechny objekty na vodovodní síti jsou napojeny na centrální počítačový systém. Data o jejich fungování jsou přenášena na dispečing, odkud se mohou 24 hodin denně kontrolovat i dálkově ovládat. Vodovod je vlastně neustále online. Online je i úpravna Březová, která je také napojená na centrální řídicí systém. Všechny její části jsou sledované a dálkově ovládané z hlavního dispečinku, ale také přímo z dispečinku na úpravně. Pojďme se tam však vrátit, abychom zjistili, jak se vlastně vyrábí pitná voda. Voda ze stanovické nádrže se odebírá pomocí odběrné věže, a to ze 6 možných profilů, podle výšky hladiny i kvality vody v jednotlivých vrstvách.
Na úpravnu je přiváděna ocelovým gravitačním potrubím o délce 3,5 km a průměru 1 metr. Ještě před úpravou se ovšem využívá jako zdroj energie. Na přítoku surové vody, jak se voda z nádrže nazývá, je osazena malá vodní elektrárna a také tepelné čerpadlo. To se mi líbí, ze surové vody se nejen vyrábí voda pitná, ale dokonce i elektřina a teplo. A proč se jí vlastně říká surová? Surová je proto, že obsahuje látky, které by mohly negativně ovlivnit lidské zdraví. Stanovická nádrž je velmi kvalitní přírodní zdroj, voda v každé přírodní nádrži však obsahuje nečistoty, které se do ní dostávají z okolní přírody či působením lidské činnosti. Přitom vypadá docela čistě. Na první pohled ano, ve skutečnosti je však plná drobných částic anorganického či organického původu. Toto znečištění se z vody odstraňuje pomocí fyzikálních i chemických postupů. Na úpravně Březová se voda upravuje ve třech stupních. V prvním stupni se odstraní část znečištění usazováním. Drobné částice jsou však příliš lehké, aby se mohly usadit. Musí se tedy nejprve sloučit do větších útvarů. Se drobné částice sloučí. Slukování částic se nazývá koagulace. Je to proces různých elektrochemických dějů, při kterém se používají speciální chemikálie zvané koagulanty. V první fázi se voda smíchá s koagulantem a za velmi intenzivního míchání pomocí vertikálních míchadel se nečistoty destabilizují. Malé částice jsou přirozeně proti shlukování chráněny svým povrchovým nábojem. Navzájem se odpuzují. Působením koagulantu se tento povrchový náboj neutralizuje a částice se začnou zabalovat do mikrovloček. V druhé fázi se voda odvede do tří nádrží. Každá je 8 metrů hluboká a rozdělená přepážkou na dvě části. Voda se zde po dobu 10 až 30 minut pomalu promíchává pádlovým míchadlem, tak, aby se vločky nerozbily. Vločky se navzájem srážejí a začnou se nabalovat, až vzniknou makrovločky. Které už jsou těžší a sednou si ke dnu? Přesně tak. Voda dále pokračuje do tří usazovacích nádrží. Každá je dvoupatrová a jejich celkový objem je 9000 metrů krychlových. Nádrže jsou děrovanými stěnami rozděleny na čtyři části. Voda se tu zdrží v průměru 9 hodin. Většina vloček se usadí v prvních dvou částech. Ze dna nádrží se usazené nečistoty, nazývané kaly, stírají kruhovými sběrači a odvádí se na kalové hospodářství, odkud se pak zahuštěné kaly vypouští do kanalizačního systému. Všechny nečistoty se asi neusadí. To máš pravdu, proto odsazená voda pokračuje z usazovacích nádrží do dalšího stupně úpravy, na pískové filtry. Pískový filtr znám, ten máme u bazénu na zahradě. Písková filtrace je velmi rozšířená technologie na čištění vody, kopíruje vlastně přírodní čisticí procesy při průchody vody půdou. Na úpravně Březová je celkem 8 otevřených pískových rychlofiltrů. Každý filtr je rozdělen žlabem na dvě části, které jsou naplněny 1,3 metru vysokou vrstvou křemeného písku. Voda je ze žlabu vedena na povrch filtru a postupně gravitací prochází pískem, ve kterém se neusazené nečistoty zachytí. Na dně filtru jsou umístěné scezovací hlavice, které dále propustí pouze filtrovanou vodu a ne písek. Filtrace trvá v průměru 1 hodinu. Doma pískový filtr proplachujeme, aby se vyčistil. U tak velkých filtrů to ale asi nebude jednoduché. Pravidelné čištění filtrů je nezbytné pro jejich správné fungování. Po 4 dnech provozu každého filtru, tedy cyklus filtrování, vystřídá cyklus praní. Při praní se ze spodu filtru vhání tryskami nejprve vzduch pod zvýšeným tlakem, dodávaný turbokompresorem. Zrnka písku slepená vločkami se vznesou a oddělí od sebe. Ke vzduchu se pak přidá i prací voda, opět vháněná ze spodu filtru tryskami, jejíž proud se postupně zvyšuje. Zrnka písku se properou a voda s nečistotami, tedy kalná voda, přepadá doprostřed filtru do žlabu, odkud se pak odvádí na kalové hospodářství. Cyklus praní trvá necelou půl hodinu. Písek ve filtrech se také pravidelně doplňuje. Voda ani po filtraci není dost čistá?
čistá je a mnohé úpravny také využívají pouze tyto dva stupně. V posledních letech se však potýkáme s rostoucím znečištěním povrchových vod, aby se z vody bezpečně odstranily nežádoucí látky. Zavádí se dnes v úpravnách ještě třetí stupeň čištění. Karlovarská úpravna jako první v České republice využila moderní a ve světě velmi rozšířenou technologii ultrafiltrace. To jsou ultrafiltry, vypadají jako z nějaké vesmírné lodi. Ultrafiltrace je jeden z typů membránových technologií, které se využívají v různých oborech, mimochodem třeba i v astronautice. Membránové se nazývají proto, že jejich principem je filtrace tekutiny přes polopropustné membrány. Ty můžou mít různé tvary a jsou z různých materiálů. V našem případě je to tato tenká plastová trubička. Tohle brčko? Ano, membránové vlákno ultrafiltrace má v průměru 4 mm. Uvnitř vlákna je dalších 7 trubiček kapilár. Do těchto kapilár se vede průtok vody, která pak přes jejich stěny prochází ven. Ve stěně kapilár jsou otvory o průměru asi 20 nanometrů a nečistoty, které přes tyto otvory neprojdou, se zachytí uvnitř vlákna. Voda se tak zbaví nerozpuštěných látek i patogenních organismů až do velikosti virů. Vlákna však umožňují průchod vápníku a hořčiku, tedy pro lidský organismus nezbytných prvků. Membránová vlákna jsou uložena v ultrafiltračních modulech, uspořádaných do 4 bloků. Proč jsou na filtrech různé barvy? Podle barvy se pozná, v jakém režimu jednotlivé bloky jsou. Také tyto filtry je totiž nutné důkladně čistit. Zhruba po 3 hodinách se filtrace zastaví a proběhne zpětný proplach membrán. Také se v pravidelných intervalech provádí proplach s pomocí chemikálií a filtry se dezinfikují. A potom už je voda dokonale čistá. Ano, ovšem ještě před odtokem do vodovodní sítě se upraví její vlastnosti, aby byla nejen čistá, ale měla také dobrou chuť, obsahovala pro člověka nezbytné minerály a nepoškozovala vodovodní potrubí. Na závěr se ještě musí dezinfikovat. Do vody se proto dávkuje vápený hydrát, oxid uhličitý, inhibitory koroze a chlor spolu s chloridem amoním. Vápená voda, která se připraví rozpuštěním vápna v sytiči, se do vody přidává jednak pro úpravu pH, ale také pro úpravu tvrdosti. Voda ze stanovické nádrže je velmi málo mineralizovaná. Spolu s vápeným hydrátem se proto dále dávkuje i oxid uhličitý. Reakcí obou látek se do vody uvolní vápené minerály, důležité pro lidské zdraví, a dosáhne se tak optimální tvrdosti vody. Potrubí se chrání také dávkováním inhibitorů koroze, které vytvoří na jeho vnitřním povrchu ochrannou vrstvu a výrazně tak sníží korozní rychlost. Aby se zabránilo množení nežádoucích bakterií a mikrobů ve vodovodní síti, je nutné vodu před distribucí dezinfikovat. Vzhledem k vysoké kvalitě úpravy vody je dávkování chloru na úpravně Březová opravdu minimální. Takové množství není v žádném případě zdraví škodlivý a v pitné vodě není jeho přítomnost vůbec znatelná. Kdo rozhoduje, jaká má být kvalita pitné vody a co se do ní přidá? Na to jsou přísné zákonné předpisy, které stanovují, jaké látky se do pitné vody mohou přidávat a jaké hygienické požadavky musí splňovat. Určují také četnost a rozsah prováděných kontrol. Pracovníci Vodakvy pravidelně odebírají vzorky na vstupu i výstupu z úpravny, ve vodojemech i v různých částech vodovodní sítě. Analýzy odebraných vzorků provádí laboratoř Březová, vybavená nejmodernějšími přístroji. A zkontrolovaná voda už může odtéct do vodovodní sítě. Ano, voda po finální úpravě a dezinfekci odtéká do hlavního vodojemu na úpravně, odtud se pak distribuje do vodovodní sítě. A já pak doma jenom otočím kohoutkem. Teď už aspoň vím, jakou vodu pijeme, jak se upraví a jak se k nám dostane. Takže si všechno pamatuješ? Samozřejmě. Pijeme vodu ze stanovické nádrže, která se upravuje na úpravně Březová. Nejdřív se sloučí drobné nečistoty do vloček, které se pak usazují na dně nádrže. Neusazená špína se zachytí v pískových filtrech. No a nakonec je tu ještě ta supermoderní ultrafiltrace, která vodu dokonale zbaví všeho špatného. Na závěr se přidá pár látek, aby voda vydržela cestu obrovským karlovarským potrubím, ze kterého se zásobuje celé široké okolí.
Výborně, vidím, že si dával opravdu dobrý pozor. Tak naviděnou příště.